Nemáš chuť na šálek čaje? Spíš bych si dala něco silnějšího po té cestě Lady Chiddingfoldova. Kávu! A ne, myslím něco ještě silnějšího, jako třeba... Masový bujon, nebo rovnou výtažek z kvasnic? Ne, měla jsem na mysli něco ještě silnějšího. Whisky. Bujon a whisky? Ne, jenom whisky. Ovšem, Ruth, drahušku, omlouvám se, jsem z toho všeho tak popletená. Menersi, whisky, prosím. S bujónem, milady? Ne, jenom whisky, Menersi.